Veličenstvo Eliška Rejnčka, z Boží milosti královna Česká a Polská, markrabinka Moravská, paní vědých měst Hradce, Jaroměře, Chrudimě, Mýta a Poličky. Maršálek království českého, pan Jindřich z Lipé. Stejně tak jako lid, který nás dnes tak radostně a vroucně uvítal. Radostněji a volněji se na cestách našich píše vnímali, že lid je vzelý a radostný právě tak jako zde. Zahajuji slyšení u jejího veličenstva královny. Pan Meinhard a slovutná rada hradecká. Vaše veličenstvo, je pro nás velkou ctí v tento slavný den přivítat vás v městě Hradci. Taktéž přivítám, že království našeho pana z Lipé i celý vážně. Jakožto správci města tohoto je pro mne milou povinností předat vám jménem svým, jakož veškeré hody Hradeckého, tento klíč ubrat městský. Doufáme, že se správou města tohoto spokojeno budete a po dlouhé cestě ve zdejších klidný odpočinek i příjemné rozptýlení naleznete. Děkujeme tobě, pane Meinharde, i lidu Hradeckému za tohle uvítání a s radostí klíče od bran městských přijímáme. Na dobrou vůli přijímáme i všech těchto dárů z rukou poctivého díla. Je nám dobře znám věhlas mistrů zdejších, zvláště pak mistrů cechu Soukenického, jejíž plátno je proslulé široko daleko. Jsme nesmírně potěšení, že po letech odloučení můžeme opět stanout bez těch města tak pevného a krásného, jaký je Hradec. Není žádným tajemstvím, že Hradec je nám ze všech našich věrných měst nejmilejší. Nemyslíte, pane Jindřichu? Zajisté, vaše milosti.
Pane Richtáři, od tohoto dne královna i celý její dvůr sídlit budou na hradě Hradeckém, neboť jste se cítí jako doma. Dále pak v tento slavný den práva vám již udělená pro větší rozkvět města Hradce i ostatních jiných měst. Listinou touto vám tato práva již přísežně zkrasená. Když co bychom to byli za královnu, kdybychom se o města naše nestarali a bránili jej tak užitku. Vaše veličenstvo, přijměte prosím v tuto chvíli s pohárem vína malé rozptýlení pro potěchu oka i ducha. Prosíme nyní všechny kejklíře, kumšíře i lid zábavný, by před její královskou milost předstoupil a umění své i kousky rozličné nám předvedl. Užívají. Nyní vzdejte hold, královna odchází.